ho dá pryč. Krásná dohlednost. Ne. Jak jsme byli teď v těch Malenicích, tak taky. Já říkám, tam ty Malenicí. Já nevím, proč to není tam ten napadl. No, já byla, musím to říct. Maria. Přijde Karol dobře? Vyškovka nám jde, Vyrovka nám jde obrát. A Ježíš Maria. Přijde Karol dobře? Přijde Karol dobře? Přijde Karol dobře? Jo? Lepší oko? Můžem. Kudolu. To asi potom srovná za trimu. Tak jedem.